Teď se podíváme na to, co se vlastně v Británii děje. Tak za prvé, stejně jako v Česku, ceny potravin, energií stoupají. Jsou děsivé prognózy, například před pár dny vyšla statistika, že nebo statistika určité upozornění od zástupců malých pivovarů, že až 70% pivovarů malých, ale zároveň zjevně asi i různých hospůdek, hospod, restaurací bude muset zavírat, protože jednoduše už se bojí, že nepřežijou zimu. Jo. Když se dívám v Česku, tak je to totéž, notabene, vlastně se to týká asi všech. Inflace samozřejmě je tady tažená stejně tady v Británii, stejně jako v Česku, vysokými cenami energií, které se prostě promítají do všeho. A je teď otázkou, co se bude dít. Jediná výhoda je, že Česko, že Británie má ministra financí, který rozumí ekonomii a rozumí biznesu, což Česko říci o sobě nemůže. OK, situaci v Česku nebudu soudit v tomhle videu, takže k tomu víc říkat nebudu a budu slušná osoba. Takže, jak říkám, přece jenom přesto všechno, co se tady v Británii děje, i když de facto v úzovkách nemá vlastně v tuhle chvíli ani premiéra, tak pořád z tohohle úhlu pohledu je to přece jenom lepší. Aspoň doufejme. Nicméně, teď je otázkou, do jaké míry i on vyslyší to, že už i podniky právě volají o to, aby se nějakým způsobem zadotovali a podporovali. Zajímavé a docela dobré je, řekněme si nějaká pozitiva téhleté strašné krize, která je před námi, jo? Ať, protože to video bude hodně negativní, tak něco pozitivního. Lidl, potravinový řetězec německý, který znáte z Česka, je v Česku, tady se od Brexitu tváří, že je víc britský než je. A tak to je popravdě řečeno do Lidlu a Aldi chodím, jak je to jenom možné nakupovat, protože to jsou jediné řetězce, které drží ty ceny ještě docela jako slušně nízko. Skoro žádný jako velký rozdíl nevidím. Nutno přiznat, tady podotknu, já nekupuju maso a prakticky kromě másla a velmi, velmi zřídka sýra a někdy vajec, prakticky nekupuju živočišní produkty a vím, že lidé, kteří kupují, moji známí a tak, kteří kupují živočišné produkty, tak si velmi stěžují na ceny masa a podobně. Ceny másla taky zdvojnásobily se. Ano, to máslo, které kupuju, tak je skoro dvojnásobný. Já tím, že jsem většinou kupovala organický, tedy bio, tak jsem byla zvyklá na to, že kupuju za dražší ceny. Zajímavé je, že ty biopotraviny mají asi nějaký strop, protože bych řekla, že zdražují pomalejš než ty normální. Takže já jsem trošku byla, jako jasně, když jste koupili organický máslo, normální máslo v Lidlu, tak stálo libru, když jste se chtěli rozšoupnout, dali jste si biomáslo jinde, tak stálo třeba skoro ty 2 libry, no a teďko skoro ty 2 libry stojí obyčejní máslo v Lidlu. Takže ano, je tam, u másla bych řekla, že tam je 70 plus 75% navýšení. Jo, teď se to spočítejte na ty další, ty menší, míň to poskakuje například, že já piju sojový mlíko, takže to více méně plus minus zůstává u těch discountů. Ale už taky teďko jsem zrovna koupila jeden den sojový mlíko a třeba v koupu v jiným prostě supermarketu už najednou bylo o 15 centů jako dražší, takže asi o 2 dny později. Takže taky jako to jde, jo. Taky to jde docela rychle nahoru, takže ten problém je všude. Trošku vtipný, komický, až tragikomický je, že Britové říkají, že za to může Brexit, což mi přijde vtipné. V Česku za to samozřejmě může Putin, ideálně podle pětikoalice třeba Babiš nebo kdokoliv, to je jedno. A no, na druhou stranu dřív za to mohl zase Kalousek, takže ono to je asi jako fuk, nebudu se teďko zaobírat českou politikou. Nicméně, všude si lidé evidentně myslí, že za to můžou nějaké jako jiné faktory. Samozřejmě i tady za to může, všude v každé zemi je ta inflace částečně, bych řekla teďko, dovezená, částečně nějakým způsobem získaná. V Česku je získaná, o tom si povíme jindy, jsem slibovala, že nebudu mluvit, tak si to doplňte. V Británii je získaná ta domácí část samozřejmě Brexitem, v Česku jsou to teda jiné faktory a plus vlastně to, že se rozdávaly peníze, ty se rozdávaly i tady, i v Česku všude, že jo, ty covidové vlastně by lidi zůstali na dovolence a tak. Takže samozřejmě to, co se rozházelo do světa, teď si potřebuje vláda vybrat, vlády si to potřebují vybrat, že aby zastavili inflace. No takže samozřejmě i tenhle ten faktor tady nějakým způsobem funguje všude.
Co ale chci říct, jednak prostě tady je úroková sazba 1,75%, před pandemií byla 0,75%. Zajímavé je, že těsně před pandemií byla tato úroková sazba snížena na 0,25%, a to 11. března 2020. Zatímco v Česku je snad 7%, teď ji teda zastavuje nový guvernér, nesnižuje, ani zastavuje, on je taky v složité situaci, nemůže ani nahoru, ani dolů v tuhle tu chvíli, protože když bude úrokovou sazbu šoupat nahoru, tak dobře, budíž lidi si nebudou moc kupovat byty, zdraží se hypotéky, to by možná ještě nějakým způsobem fungovalo, ale to hrozný je zároveň ještě to, že firmy mají napůjčováno, že jo. A to mají všude, to mají tady všude, protože samozřejmě donedávna byl trend neinvestujte svoje peníze, investujte peníze takzvaně druhých lidí, což v podstatě znamená, že místo, aby firmy většinou investovaly své zisky, tak si je schovávaly, protože bylo levnější ty peníze prostě nakoupit. Vlastně jakoby u banky půjčit si. O tomu říkám koupit peníze, jo? Že si půjčíte za velmi levnej, skoro legrační úrok. Takže do té doby to nějakým způsobem takhle fungovalo. A teďko najednou vlastně zjišťujete, jako jo, fajn, tak jsme si napůjčovali ty levné peníze a za ně udělali tu expanzi firmy, na kterou bychom třeba jindy jakoby váhali, nebo bychom ji udělali až za rok, za dva. No a teď samozřejmě všichni mají napůjčovaný peníze expanze a musí prostě měnit jako totálně svoje biznisy. Takže to je samozřejmě problém, který je jak v Česku, tak i tady v Británii, to mají firmy. Čili tady jsou dva problémy, firmy i domácnosti. Samozřejmě britská vláda také, jako řada dalších jiných vlád, řeší, jak přidat a zastropovat hlavně ceny, nebo jakým způsobem dodotovat domácnosti. Jak už asi víte, tak Britové to udělali, nebo britská vláda to udělala tedy tak, že hodlá zdanit určitým způsobem energetické firmy a peníze dát k lidem. Ale oni to budou dělat tak, že respektive vymysleli to tak, že jakoby firmy udělají takovou výjimku, řekněme si to na rovinu, že pokud firmy budou dotovat nějaké jako projekty právě na to, vrátit těm lidem elektřinu, když to tak zjednoduším, tak nebudou muset vlastně tu daň odevzdávat. Což je vlastně fajn. Na druhou stranu to trošičku se obávám, že by to mohlo... Víte co, prostě udělají nějaký projekt, jakože něco splní vládní předpisy, ale vlastně k lidem se de facto ty peníze nedostanou. Jo? Takže známe to, takže nevím, jestli to obejdou nebo ne, uvidíme. Každopádně, to je jeden z faktorů, který samozřejmě se tady teď řeší, ale nicméně vláda na tom pracuje a hlavně chce údajně zastropovat ceny. Tak uvidíme, přesto mají samozřejmě lidé strach ze zimy, to je jasný. Tak, nikdo teda tady úplně neříká vzít si dva svetry, oni jako v Česku, ale nicméně Britové jsou chladnokrevnější, takže tady je vlastně zima a vlhko. Problém je, že jako vlhko tady zas až tak moc není, protože dřív tady bylo hodně jako humidity, ale vlastně teď skoro není, protože skoro celý léto prakticky nepršelo. Tady normálně léto proprší, ale teď nějak asi uteklo pryč, ten déšť utekl pryč asi někam prostě do těch pouští a Pákistánu, kde jsou různě záplavy a prší a do míst, kde normálně tolik neprší v létě a teď prostě v létě tady pršelo dvakrát, dva dny, jako od sebe vzdálený předminulej týden a minulý týden a to byly dva dny, kdy pršelo jako hodně vydatně a jinak tak 5 dnů za celý léto a to ještě jako 5 kapek vždycky každý den, jo. Jako no, většinou během chvilky. Jinak prostě obrovský horko, takže většinou opravdu horka zvlášť ještě speciálně v Londýně vyhřátým. Takže nevím, jako přijde mi, že Londýn je vysušený a ty ostrovy nejsou tolik zvyklí na to. Jo? Je jako jediný místa, kde je vlhkost vzduchu a kde jako ještě prší a kde je docela anglický léto, jako jsem ho dřív znávala, tak jsem koukala, že je tak na severu, hlavně spíš tak jako už ve Skotsku, Skotsko a víc nahoru. Takže i to je vlastně jako otázkou, jak to vlastně jako je, protože ta vlhkost vzduchu vždycky v zimě, jakoby, sice to bylo takový jako lezavá, byla to taková lezavá zima, ale ta vlhkost vzduchu zmírňovala tu zimu, že vlastně, jo, že jste nemuseli třeba ani nosit většinou čepici a bylo většinou pár dnů prostě zima hodně, ale jinak zase až tolik ne. Takže stačilo vzít si třeba čepici nebo prostě se nějak jako oblíknout. A ani jste se nemuseli oblíkat do nějakých kabátů nebo prostě, jo, byly takový mírný zimy, ale
jako díky tomu vlhku. Takže uvidíme prostě, jak to bude teď. Každopádně anglický systém vytápění, už jsem o něm mluvila, je jako podivný, jako ráno, večer roztopíte strašně jako dům, že máte obrovský zbytečný horko a během dne a v noci potom je strašně studený a vůbec se netopí, jo. Takže vlastně to, co vy vytopíte, tak pak zase vymajzne a jako podle mě to je absolutně neúčelný, než když necháte nějakou trvalou teplotu, takže jako dávat příklad, jako dala třeba paní Pekarová Adamová ohledně Británie, kde se jednou otočila na týdenním pobytu a vůbec jako nepochopila princip celý země, jak je úplně jakoby mimo, takže prosím vás, Británii se vůbec v žádném případě neinspirujte. Ale jediné, co vám můžu dát jako inspiraci je, a to se tady i říká, že a to mám jako vždycky, jsou elektrické dečky, ty jsou super, protože ty si nakupte, ty si zahřejete, ty mají malou docela spotřebu a já je využívám od doby, co jsem v Británii, protože mě je tady pořád zima. Když jsem je využívala vždycky i v létě, nebo ještě minulý léto, ale tohle léto už teda ne, to jsem fakt nepoužila elektrickou dečku. Takže tak. Čili takhle bych to asi shrnula. Co se týče dál, tak abych ještě zůstala u té inflace, nebo respektive u těch vysokých cen potravin, tak třeba právě Lidl, o kterém jsem začala mluvit, tak a nedomluvila, tak ten se rozhodl, že bude prodávat takzvaně křivou zeleninu. Jo? Čili prostě většinou jsou to takové ty kousky ovoce zeleniny, které jsou během sklizně se vyhodnotí, že nemají ten průměr. Je to vlastně paradoxně ten důvod, proč odcházeli Britové z Evropské unie, nebo jeden z x důvodů, jo? Ono se to uvádělo, ale byl to takový ten znak toho křivého banánu, že máte jako banán pod míru a že máte tu zeleninu, která je prostě třeba křivou, zakřivenou mrkev, protože musíte mít tu rovnou, musí mít určitou dílku. Brambory prostě musí být taky. A když jsou moc malý nebo něco, tak se to zaorává. Takže teď se řeklo, ne, nebude se plýtvat, bude potravinová taky krize. Takže teď bude Lidl začal, myslím, že budou i další, tak budou normálně obchodovat i tyhle ty kousky, které by se normálně nedostaly. A vtipný bude, že já si myslím, že a Lidl vtipný je, že v Německu to dělat nemůžou, že jo, nebo v Česku, protože a v dalších zemích, kde jsou, protože tam mají ty regulace Evropské unie, které jim to zakazují, jo. Když to tady po Brexitu vlastně můžou, takže tady by mohlo budeme mít co jíst, jo, protože mě nevadí, že mrkev křivá hlavně žije. Ale vtipný na tom ještě je, že já si myslím, že paradoxně vtipný bude, to nejtristnější bude v tom, že unie nakonec kvůli problému, samozřejmě potravinové krizi případný, bude muset zrušit všechny tyhle ty různé regulace. A nakonec to dopadne tak, že taky přijme možnost právě mít takhle neregulované ty potraviny, že budou moc být prostě všechny možný. A jako Británie. Takže nakonec paradoxně to, proč Británie odešla z Unie, nebo to, co byl ten symbol pro většinu lidí viditelný, já říkám, že těch důvodů bylo více, byly závažnější, tak nakonec to Unie tam dospěje taky právě v téhle krizi. To si pamatujte na mý slova. To je něco, co předvídám, co si myslím. Jinak, další věci, co jsem tady si poznamenala, ano, tak to vám ještě chci říct, samozřejmě teda nakonec jste zjistili a viděli jste, že veškerou na začátku nebo v červnu koncem června, že jo, začal Boudžou vyměňovat, koncem června na začátku července Boudžou postupně si tam vyměňoval některý lidi ve svém kabinetu, byla velká krize, Boudžou přestal krizi, odhlasovali teda, že má důvěru, on si pak zase znova měnil kabinet, někteří ministři mu odešli, že jo, odešel Rishi Sunak, který byl vlastně ministrem financí do té doby a ten teďko kandiduje na premiéra spolu vlastně Liz Truss, která je v současné době ministryně zahraničí, která také kandiduje, to jsou vlastně ti dva, kteří zůstali. No a Boudžou to takzvaně neustál a nakonec rezignoval poté, co ho opustili ministři. Tristní na tom všem vlastně je, že ono to teďko vypadá, že a samozřejmě, jak víte, tak Boudžou prostě teďko oblíká zelenou mikinu, protože se provalilo, že ve skutečnosti se hodlá ucházet o post generálního tajemníka NATO. Takže konečně, jak jsem celou dobu říkala, to je divný, já vůbec jako nechápu, že Boudžou najednou tak cpe do té Ukrajiny, teď mu byla celou dobu ukradená humanitární nějaký jako potřeby on nemá, takže najednou se tedy ukázalo, proč to dělá, protože si potřebuje vysloužit ostruhy ohledně tohoto, čili se z jeho kamaráčov se Zelenským je pouze účelově, aby se dostal do NATO. Tristní na tom je, že
ústředí, Evropské ústředí NATO je v Bruselu, to znamená, že Bojo by se musel přestěhovat do Bruselu, Boris Johnson. Poté, co svoji zemi odvedl z Bruselu, tak se tam vracet jako sám, protože chce dělat kariéru, je skutečně tristní. Působí to tady na všechny, jako že chce vlastně se dostat z těch, protože on chtěl samozřejmě jako Brexit, ten jakože udělal, jenomže je spousta věcí, které se musí dojednat, irská pojistka, další spousta věcí, rybáři a podobně. A to on vlastně místo, aby se snažil dojednat, pořešit, tak se na to nakonec vybodl a hodlá dělat kariéru na to, no tak jako super. Takže mu jde vlastně jenom o jeho kariéru, on tam v podstatě utíká. Ano, je pravdou, že ze strategického hlediska Británie by měla důležitý, by držela v podstatě důležitý post, sice by šlo jenom o jednu osobu, ale tak strategicky víme, že jo. A Liz Truss už teď je připravená ho podržet v této funkci, to je jasné. Také se vlastně vyjadřuje poměrně militantně, což je u ní bývalé liberální demokratky, srdcem i duší jako opravdu tristní a vtipné. O Liz Truss si někdy popovídáme. To je taky zajímavá osoba. No a Rishi Sunak, ten skutečně jako, o obou kandidátech se pobavíme ještě zvlášť. Rishi Sunak je taky zajímavá osoba, protože Rishi Sunak teďko najednou si vzpomněl, začíná tvrdit, že se mu nelíbila covidová opatření, že nechtěl dělat uzavírky, ale že nechtěl nic říkat, když všichni kolegové byli jakoby pro. No to je moc hezký, ale jako chcete prime ministra, který teda jako mlčí v zásadní chvíli, kdy si uvědomuje, že pro tu zemi to bude mít zásadní následky. On byl v podstatě druhá nejdůležitější osoba ve vládě hned po Borisi Johnsonovi, v podstatě místo předseda vlády, to je stejná funkce ministra financí jako v Česku. A on prostě jako se bál říct, nic neřekl, no tak jak potom chce bránit zemi v takových českých těžkých časech. Takže tam máte prostě, se uchází o prime ministra takový člověk, no a potom druhý člověk, jakým je Liz Truss, která prostě bez problémů nemá problémy zmáčknout jaderný tlačítko, jaderný zbraně, což je přece něco, co nikdo nechcete. Nechcete nic takového, ne? To je jako výběr ze dvou kandidátů, kde jako, jasně je to sice jenom na pár měsíců, v květnu budou volby, ale je to tristní, jo? Takže Britové jsou naprosto zoufalí. Většina Britů nechce ani jednoho, samozřejmě. Ty průzkumy, které vy vidíte, slyšíte, tak jsou dělaný způsobem, že se jde. Ti tazatelé jdou k lidem a říkají, chcete Rishiho nebo Liz? No tak lidi říkají, no my nechceme ani jednoho, no ale musíme se rozhodnout, tak dobře, tak možná asi spíš jí. Ale radost z toho nikdo nemá, jo. Samozřejmě volit budou konzervativci, ale oni to dělají z určitých důvodů, tu volbu, protože potřebují zjistit, který z těch kandidátů je dostane znova zpátky vlastně do vedení země. Jo. Musíme si uvědomit, že konzervativci tu už vládnou několik volebních období, byť v různých koalicích i opozičních smlouvách, takže oni vlastně nechtějí přijít o to vedení země. No nic, to je takové shrnutí, ono možná by toho bylo ještě víc, opravdu se za ty prázdniny toho dělo spousta, takže já to budu samozřejmě ještě komentovat v dalších videích, teď jenom tak zhruba, co se teda tady dělo. Snad jsem... No a myslím, že ten základ jsem vám řekla. Takže ani jeden z prime ministrů nebude ideální a radostně nebudou mít ani Britové a asi ani vy. Je to jenom do květnových voleb, ale bohužel vám garantuju, že tady není moc kandidátů, zbytek pravice je totálně vymetený a levice je velmi slabá. Lídr Labour Party Keir Starmer je velmi slabá osoba. Řada Labouristů ho vůbec jako nebere vážně a jsou velmi nešťastní a v podstatě vlastně všichni kandidáti jsou dneska jakoby takový vyprázdnění, nemáte z koho volit. Jestli vám to připomíná nějakou velmi podobnou situaci v nějaké jiné zemičce, tak věřte, že Britové jsou ve stejných místech, kde světlo nesvítí, co se politiky týče, jako vy, jako my všichni. Takže je to takový nějaký politický soumrak skutečně. Vnímám to tady, aspoň tady, tam a tak no. Tak jo, to je zatím všechno. Mějte se hezký den. Zdraví vás Janina z Londýna.